Dneska se opět podíváme na Pet Simulator X, no a v dnešním videjku vám ukážu takový dvě nové věci v mém inventáři, no a taky jsem točil videjko o tom, že se z největší pravděpodobností zvýší šance na huge Luau Cat v tom novém tiki vajíčku, který dostáváte v 7 ráno a v 19.00 vždycky zadarmo, pokud jste online. No a ano, přesně tak, jak vlastně Big Games leaknuli na svůj Twitter, tak se stalo a teďkon, když se podíváme na tiki vajíčko, tak v tiki vajíčku je šance na huge Luau Cat 0,67%, což jestli se nepletu, tak pokud otevřete 100 těch vajíček, tak máte 67% šanci na to, že vám padne huge Luau Cat. No a já jsem pár tady těch vajíček nakoupil, dneska si otevřeme a doufám, že budeme mít štěstí, ale ještě než se do toho pustíme, tak vám musím ukázat novou balun sbírku, kterou máme. Mám tady pink balun, mám tady balun Axolotla, balun Dragona, orange balun, pak tady máme green balun cat a red balun cat, takže to je celá moje balun sbírka, plus dám teda chybí tady ta white balun a blue balun catka, ale na tu samozřejmě zatím nemáme, takže musíme pošetřit. No a hned jak budeme mít 50 000 odběratelů, tak vlastně budeme mít ještě jednoho Titanic baluna, kterýho vy vyberete, který ho aktivuju, takže si nezapomeňte dát odběr a zvoneček, ať neprošvědete žádný další video ani stream a hlavně ať už konečně dáme těch 50 000. No a taky mám ještě jeden velký skvost a to je tady ta huge butterfly, který bych měl být jenom 500, vlastně těch 500 by mělo padnout z toho vajíčka. Uvidíme, jestli to nebude tak, že to vajíčko při updateu resetujou, ale já doufám, že to tak nebude, že prostě jich bude jenom 500 na světě. Má velkou hodnotu a já jsem ji vytradoval, bych řekl, docela dost dobře na streamu. Teď si pusťte ten trade, který jsem udělal. Mohu by to vzít, no je tam hodně low huges. Ready. To je podle mě dobrý trade, snad to není duplikovaný nebo něco. Nice, to je dobrý trade. Máme butterfly, let's go! No a můžete schválit do komentářů dolů, napsat, jestli to byl win nebo lose, za mě to byl brutální win a jsem hrozně moc rád, že ji mám a určitě ji teď tradovat nebudu. Doufám, že ji pak tradeneme za něco většího, příští týden budu se snažit dávat oferky za třetího Titanica, tak doufám, že už budeme mít tři Titaniky plus třeba bychom mohli dát na začátku prázdnin těch 50 000 odběratelů a mít čtyři Titaniky, no a taky bych se už mohl podívat třeba do toho rep leaderboardu, tak uvidíme, jak to půjde, no a teď už jdeme na otevírání těch tiki vajíček. Ještě bych tady údajně měl mít v mailboxu do videa od Lukyho nějaký další vajíčka, takže já si tady ty vajíčka vezmu. Díky Luky samozřejmě zdravím a vezmu si je taky na videjku, je to 8 vajíček. Mám jich fakt hodně, to znamená, že bude velká šance na to, že nám padne ta huge Luau Catka. Jinak tady v mailboxu máme za 2,2 bilionů další a pak tady máme za 2,5, máme tady Free Sailor vajíčko od Bobana, děkuju moc, a od Dalibora tady mám exkluziv 15. Taky díky moc, asi to otevřeme všechno, co máme, takže tohle jsou všechny moje vajíčka, začneme dvěma Sailor vajíčkama, třeba nám padne i Sailor Shark, těch Sailor vajíček jsem otevřel fakt hodně, tak pojďme, dělej, bude huge, tak nic, tak teď Rainbow Shiny, taky nic, ok. Klasický má štěstí, ale nevadí, když otevřu to exkluzivní vajíčko a bude tam Titanic, tak budu úplně spokojený. Takže teď jdeme otvírat ty tiky vajíčka, zkusíme třeba tři šťastný hned na začátek. Ukáž, ta šance je tam fakt veliká, tak doufám, že nám to padne. Aspoň jedno by mohlo růst a pořád nic. Tak zkusíme další tři šťastný, jestli nám to padne nebo nepadne. Raz, dva, tři, teď. Tak tři máme, tři se nám zvedají a zase nic. Nám nepadne ani ten Dominus na to, že by nám padl huge, tyjo, z toho. Jinak chtěl jsem se podívat taky, kolik už jich je, když takhle brutálně zvedli tu šanci na to, aby padla. Myslím si, že už jich bude hodně a pokud by vám náhodou padla z toho tiky vajíčka, tak asi doporučuji prodat jich teď 691 a to jich vlastně celou dobu bylo třeba kolem 10, takže ta šance jako je teď o hodně větší a já doufám, že my právě to štěstí mít budeme, takže tři další vajíčka a pojďme, to už musí padnout, ne? A zase nic, mohl jsem na začátku spočítat, kolik máme těch vajíček, ale to je stejně úplně jedno, protože stejně otevřeme všechny. Takže teď jdeme otevírat 8 na jednou, 3, 2, 1, teď 8 a otvíráme. Pojďme, rost aspoň jedno. Kámo, nic, to si děláš sradu, ani jeden tiki dominus. Hej, to musí padnout, ne, přece teď máme třeba 70 vajíček. Ty kráso, tak teď otevřeme 16 na jednou, tak 8 a hned 8 dalších, hej, aspoň jedno musí růst.
prosím, pojď. Aspoň jedno to vajíčko, roztaj to, tady to, ne, žádný. Ani jeden ještě mi nepadl, ani tyky do minus, možná to jenom změnili tu šanci, jakože to tam napsali, ale ta šance je furt stejná, ne, samozřejmě není, proto už jich napadalo tolik. Každopádně dalších 8 vajíček a dalších 8 vajíček, tak pojďme, teď už to musí padnout. Dělej aspoň jedno růst. Aj, že jsem to neprodal. To mě bude stát zase tolik džemů tady to videjko. A teď máme teda posledních tady 8. A já to nebudu otvírat po 8, zkusíme po 3. Pak zkusíme zase po 3 a pak zkusíme 2 po 1. Ale kámo, mohlo by aspoň jedno růst. Ježiš, já mám takovou smůlu, že mě nepadne prostě ani ten tyky do minus. Tak pojďme, poslední 3. Raz, dva, tři, teď, šup. A je tam. Dělej, dělej, prosím. Aspoň jedno růst. Kámo, nic. Není možný. Není možný prostě, jak to, že jí zde padne? Tak poslední dvě a pak nás čeká ta exkluziv 15. Tak pojďme, jedno. Rost. Dělej, 2 biliony, nechci je vyhodit jen tak. Ah. Ok, no, tak prostě nedá se nic dělat, musí nám z toho exkluzivního vajíčka padnout Titanic, protože jestli ne, tak zas tady to video stálo fakt raketu. Takže jdeme poslední tyky vajíčko a teď to poroste, koukejte. Teď už jsme promili tu smůlu a teď to roste, pojď! Tak nic. Hej, nám nome reálně nepadnou podle mě ani jeden ten tyky do minus. Jestli jste dávali pozor, schválně mi to dejte vědět do komentářů, protože já si myslím, že ani jeden ten tyky do minus nám nepadnou z těch vajíček a to jsem jich měl bych řekl 50-60. A bohužel ani nám nepadla ta huge low kit. Já jsem myslel, že kdyby nám padla, že bychom ji dobře prodali, protože spousta lidí třeba neví, že je ta zvýšená šance a samozřejmě spousta lidí prodávali i ty tyky vajíčka pod cenou. Teďko jim ta cena vzrostla až třeba na 2,5 a dají se prodávat teď fakt dobře, protože ta šance je tam daleko větší. Samozřejmě, až ty vajíčka přestanou padat, tak bude stoupat zase cena ta huge low kit a bude stoupat i cena těch vajíček, ale 1% z vajíčka je fakt docela velká šance. No a co je taky velká šance, tak je, že už by mi mělo něco padnout z exkluzivního vajíčka, protože těch exkluzivních vajíček se už taky naotvíral raketu, ať už to bylo fanouškům, nebo ať už to bylo prostě komukoliv, takže jdeme otevřít tady to exkluziv egg 15 a já doufám, že tam bude huge, nebo nejlépe Titanic, ten Titanic je fakt nádherný a jako moc by mi to pomohlo, kdyby tam něco dobrýho bylo, takže jdeme otevírat, děkuji ještě jednou týpkovi, který mi ho zaslal na tady to videjko a já jdu otevírat, 3, 2, 1, let's go, jdeme na to, pojď. Rost, prosím, 25 bilionů, rost! Kam mám takovou smůlu, ale zase na druhou stranu, určitě jste viděli videjko, jak mi padla Golden Pufferfishka, takže tam jsem si to štěstí vybral a taky jsem si vybral to štěstí, když jsem kupoval tady tu Huge Butterfly. Poslední dobou se mi docela daří, jakože co se týká tradeů a podobných věcí, koupil jsem i toho Rainbow Chroma Luckyho a prostě docela vzácný pety jsem teď nakoupil, tak uvidíme, kam to půjde dál, samozřejmě budeme dávat ty oferky za toho Titanica, tak jsem zvědavý, jakýho Titanica dokážeme získat, můj dream je Lucky, takže budeme se snažit o Luckyho, ale třeba získáme i jinýho, no a tímhle bych vás chtěl pozvat na streamy, protože na streamech se často dějou věci, jako že mi padne huge, nebo že vytradu nějaký vzácný pety, tak budu rád, když tam budete. Určitě si zkontrolujte odběr, zkontrolujte si zvonec, nezapomeňte hodit palec nahoru na videjko, budu za něj mega šťastný. Dole v popisku máte odkaz na náš merch, má tam odkaz na Instagram, na Discord a pozor, je tam i odkaz na Alzu, pokud byste vy nebo třeba vaši známí kupovali něco na Alze, tak použijte ten odkaz v popisku. Moc jim podpoříte, vás to nestojí nic navíc, ale pro mě je to velká podpora a můžu pak třeba dělat větší openingy. Děkuji moc všem členům, děkuji moc všem donatorům, bez vás by to taky samozřejmě nešlo. Mrkněte se na ostatní videjka a budu se na vás těšit do nějakého dalšího videjka nebo streamu. Díky za všechno a čau čau.